vážené dámy a pánové, a hlavně vážení aktivní vážení aktivní občané. Přeji hezké odpoledne. Sešli jsme se tady před maďarským velvyslanectvím proto, abychom podpořili Maďarsko, které pro svou tvrdou protiimigrační politiku se stalo obětí vydírání ze strany Evropského parlamentu. My, co tady na tomto shromáždění stojíme, s bruselskou klikou nesouhlasíme. Bohužel, ale čeští europoslanci za hnutí ANO, ČSSD, TOP 09 a STAN minulý týden hlasovali pro potrestání Maďarska za to, že neskáče, jak Brusel píská a odmítá migranty. Orgány Evropské unie za podpory českých kolaborantů nastoupili cestu otevřené politické represe proti Maďarsku. Jsme svědky postupu orgánů Evropské unie proti Maďarské republice, který je, jak jsem přesvědčen, v rozporu se základními principy spolupráce mezi evropskými státy a je hrubým porušením suverenity Maďarské republiky. Orgány Evropské unie nastoupily cestu otevřené politické agrese proti Maďarsku. Agrese, plně srovnatelné v politické rovině s československou zkušeností v roce 1968. Je zpochybněna legitimita vlády a suverenita země. Je zpochybněn nejzákladnější princip, že v Maďarsku je pánem lid Maďarska. V plné nahotě se demaskovala neomarxistická podstata Evropské unie a její zásadní koncept na omezenou a postupně zanikající suverenitu národních států. Je strašné, že se na agresi proti Maďarsku podílí europoslanci z České republiky a podporuje jí místopředseda vlády a ministr pověřený řízením rezortu zahraničí České republiky Jan Hamáček. Europoslanci hnutí ANO, ČSSD, STAN a TOP 09 nezrazují svým hlasováním jen Maďarsko, ale i Českou republiku. Agrese je totiž přímo namířena proti státům V4, což je pro naši republiku klíčové partnerství. A já jsem přesvědčen, že význam tohoto partnerství v budoucnu jistě poroste. Jde o jasný vzkaz všem zemím, které se v rámci Evropské unie snaží mít suverénní národní politiku. Nejde přitom jen o migraci. Soubor zákonů, které se bruselistům a vítačům migrantů nelíbí. Maďaři nazývají Stop Soros a jde v nich o hodně. Jde o to, zda suverénní stát dovolí, aby zahraniční manipulátoři podrývali národní stát a zcela otevřeně prosazovali v dané zemi cizí a hlavně protinárodní zájmy. Pro nás by proto mělo být Maďarsko inspirací a příkladem i v tomto směru. I my bychom měli zahájit proces Stop Soros. Není náhodou, že prvním, kdo podobný koncept přijal, bylo USA v časech druhé světové války a cílem bylo minimalizovat nacistickou propagandu a její lobby v USA. Stejně tak bychom měli i my dnes minimalizovat veřejný vliv otevřených nepřátel našich národů a států. Premiér Orbán patří dnes k politikům, kteří mají jasnou vizi rozvoje své země. Je to program obrany národní a státní suverenity, svobody a demokracie. Odmítá destrukci přirozených hodnot a brání právo Maďarů na své národní dědictví. Tím dědictvím je maďarský stát. A k těmto principům se hlásí i SPD. Premiér Orbán je současným de Gaullem dnešní Evropy, státníkem, který skutečně hájí zájmy svého národa a nebojí se postavit mimo evropsko-americký mainstream
pokud to je ve prospěch jeho země. A pokud nemáme plné kalhoty strachu z Berlína, Bruselu a Paříže, tak musíme stát po jeho boku. A hnutí SPD to dělá a dokáže. Hnutí SPD odsuzuje kroky orgánů Evropské unie namířené proti Maďarsku. Je to bezdůvodná politická agrese proti suverenitě Maďarska. A znovu vyzýváme vládu České republiky k přehodnocení celé situace a k blokování všech pokusů uvalit na úroveň Evropské unie, na úrovni Evropské unie sankce proti Maďarsku. Tento návrh nám ale tento týden v úterý zamítla ve sněmovně. Tento náš návrh, my jsme ho předložili, tak nám zamítla v poslanecké sněmovně hlasováním právě vládní koalice hnutí ANO a ČSSD. A přidali se k ním poslanci Pirátů, TOP 09, STAN a další. Jejich hlasování je ostuda a zrada. Jsou to šašci! A já vám slibuji, že my v SPD to nevzdáme. A budeme nadále bojovat a podporovat svobodu a suverenitu České republiky a evropských národů. Děkuji za pozornost a přeji, ať se vám daří.